Dobrý den, jsou tady další novinky z obce. 1. ledna 2020 vejde v platnost novela veterinárního zákona, na základě které musí být všichni psi na území České republiky označeni mikročipem. Majitelům psů tak ke splnění této povinnosti zbývají necelé 3 měsíce. Zavedení povinného označení všech psů by mělo být přínosem v několika oblastech. Mělo by zajistit účinnější monitoring chovů, snadnější zjištění identity psa, postih chovatelů v případě týrání zvířat nebo plošnou kontrolu očkování psů proti vzteklině. Pes, který nebude mít od 1. ledna příštího roku implantovaný mikročip, totiž nebude mít platné očkování proti vzteklině. Majitelé se vystavují riziku postihu ze strany státní veterinární správy a pokutě do výše 20 000 korun. Jedinou výjimku tvoří psi, kteří jsou označeni čitelným tetováním provedeným před 3. červencem roku 2011. Jestliže váš pes nemá ani tetování, ani čip, navštivte veterináře, který mu jej za poplatek v řádech stovek korun aplikuje. Ty čipy se liší, co se týče kvality, některé migrují, některé ne. Po těle většinou ty dražší, kvalitnější, které většina veterinářů má, tak ty právě nemigrují. Obvykle ty antimigrační se pohybují od těch 500 korun a vyše. Jedná se o kovovou částečku velikostí 1,4 x 8 mm, třeba konkrétně tady ten. Ten čip my ani nevidíme, on je v součástí toho aplikátoru v té jehle. Čip se aplikuje na levou stranu krku, zhruba do této oblasti. Aplikátor se sundá a pomocí jehly se ten čip zavádí do podkoží. Tak vidíte, že ten pejsek ani necítí, ty jehly jsou dělané hodně tak, aby nic nevěděl a je to v podstatě hotovo. Každý čip je vybaven jedinečným alfanumerickým kódem, který veterinář po aplikaci čipu zavede do registru státní veterinární správy a majitel formou nálepky pak do očkovacího průkazu nebo do cestovního pasu. Kdo zajistí psovi aplikaci mikročipu, má splněnou zákonnou povinnost. Co povinné není, je jeho registrace do registru psů. Centrální státem vedený registr zatím neexistuje. V tuzemsku je ale několik soukromých databází, do kterých je možné kromě kódu čipu zavést jméno, pohlaví, zbarvení a věk psa i základní informace o jeho majiteli. Aby ten čip měl nějakou funkci, třeba z hlediska dohledání majitele při možné ztrátě zvířete, tak je dobré registrovat do databází. Ty databáze účtují různé poplatky a my se lidem nesnažíme vnucovat nějakou, protože nevíme v průběhu dalších let, jak to bude, jestli nějaká třeba nezanikne nebo nezvyší poplatky, takže to už je v podstatě věc majitele. Jak veterináři, tak i některé obce a města a samozřejmě i mnozí majitelé psů by ocenili zavedení centrálního registru psů označených mikročipem vedeného státem. O jeho zřízení by se mělo rozhodnout v horizontu 2 let v rámci další novely veterinárního zákona, o které poslanci jednají. A někdy v roce 2022 by mohla být na světě nějaká centrální registrace všech čipovaných psů, nicméně aktuálně ještě nic takového neexistuje. Každá obec, možná každé město má nějaký systém kontroly těch psů. V Bystřici je to otázka známek a Bystřice v tuto chvíli neuvažuje o tom, že bychom zaváděli databázy čipovaných psů. Neříkám, že do budoucna něco podobného Bystřice nebude mít. Některá města to již mají, ale aktuálně pravděpodobně si spíše počkáme na centrální celostátní databázi registrovaných psů. Shrnuto, podtrženo, od 1. ledna musí mít čip každý pes, vyjma těch tetovaných. Absence čipu rovná se neplatné očkování proti vzteklině a riziko pokuty. Registrace do jedné z databází povinná není, ale doporučuje se. Už 5. rokem zve obec Bystřice své občany na koncerty z cyklu 3ročních období. Ten poslední v tomto roce se uskutečnil minulý pátek 4. října. Tradičně do sborového centra Luterské církve evangelické Augsburského vyznání se v pátek večer vypravilo několik desítek lidí na další z oblíbených koncertů. Jeho organizátoři pro příchozí připravili jako obvykle příjemnou domáckou atmosféru. Pozvali jsme Moravský kvintet. Náš záměr byl takový, že máme podzim, máme říjen, to znamená, je to období říje, takže lesní roh, hoboj, klarinet, proto i ta lesní výzdoba, všechno to máme nějak laděné právě do toho podzimu a do toho období říje. 5 mladých hudebníků tvořící Moravia Quintet záhy po příchodu zahrálo 3 skladby na své dechové nástroje.
Naše kvinteto hraje ve složení Petr Hladík flétna, Jan Kučera hoboj, Lukáš Broda klarinet, Jan Dvořák fagot a lesní roh Milan Křeháček. My bychom vám dneska rádi představili tvorbu různých skladatelů pro dechové kvinteto. Bude to v podstatě takový průřez tvorbou pro kvinteto během asi 3 století. Hudebníci například publiku představili 5 starých maďarských lidových tanců. Všichni hráči Moravia Quintetu jsou hudebníky Olomoucké filharmonie. Dechové kvinteto přímo Olomoucké filharmonie existuje v podstatě od vzniku filharmonie. Vystřídalo se tam mnoho vynikajících hráčů. To znamená, že historie sahá v podstatě do roku 1946. V tomto složení, co dneska hrajeme, hrajeme zhruba od roku 2014. Repertoár máme poměrně široký, jak z hlediska skladeb, tak z hlediska případného spektra posluchačů. Za velmi důležitou součást našich programů považujeme i edukaci, to znamená, že právě pro děti a mládež děláme několik druhů programů. A samozřejmě program potom večerních koncertů přizpůsobujeme mnohdy přání pořadatelů, ať už se jedná o skladatele české, případně i podle místa, kde hrajeme, tak tvoříme repertoár. Snad na každém z koncertů z cyklu Troje ročních období nechybí pastor Věslav Špak, Lutherské církve evangelické. V jejíž sborovém centru se koncerty konají. Já jsem nadšen přímo tím, že funguje ta spolupráce obecní úřad a naše komunita. Když jsme stavěli tento sbor, tak nám mnozí lidé pomáhali, mezi nimi i obecní úřad přispěl nemalou částkou na výstavu této budovy. My jsme hned počítali s tím, že bude využívána prostě i pro takovéto účely, a když jsou takovéto účely, jako je hudba, kultura, slovo, jen kvitujeme a jsme nadšení, těšíme se. Mám strašně hudbu a to všeho rozsahu, od klasiky až po bych řekl tvrdý rok. Kdyby AC/DC tady projevilo zájem, že vystoupí v tomto sále, tak klidně dám jim štempl. Bystřičané mohou koncerty z cyklu Troje ročních období navštěvovat díky vstřícnosti samosprávy obce. Chceme dosáhnout, aby lidi se trošinku seznámili s takovou polovážnou hudbou, aby jsme jim nabídli něco zajímavého, něco krásného, aby si prostě prožili s námi kouzelný hudební večer. Jsme moc rádi, že i taková menší města a obce se snaží vychovávat posluchače nebo jim umožňovat návštěvu takovýchto koncertů, protože třeba pokud my jsme kmenoví hráči filharmonie, tak samozřejmě tyto města mnohdy si nemůžou pozvat prostorových či finančních důvodů třeba celý orchestr nebo filharmonii, a proto právě prostor pro menší tělesa, jako jsme my, kvinteto nebo nějaké trio, kvarteto, které může potom samozřejmě v těchto městech a obcích pro diváky, kteří to mají rádi, hrát klasickou hudbu. Koncert Moravia Quintetu byl posledním v tomto roce. Na pokračování celé série se obyvatelé Bystřice mohou těšit zase na jaře, na konci března nebo v dubnu. To je pro dnešek vše. Mějte se hezky a naviděnou.